Bože soud. Kde jsem dal tenhle ten sajenek z pásky zůradů? Takhle to nejde, nejde dál. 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 Zaženu tu můj zlou. Já možná zkusím poslat mejdej spolu s modrou raketou. Kdo jsem dal tenhle ten sajenek z pašky zůradů? A vy? Takhle to nejde, nejde dál. Takhle to nejde, nejde dál. Takhle to nejde, nejde dál. Všimli, že jsme se rozrostli o jednoho našeho dalšího žraloka tady vedle mě. Mistr Pavel Krupička na kytaru. Skvělej borec.